Stejně jako v minulé Provence, ani tentokrát nemíříme do hlavního města, ani do mnohamilionové metropole. Naším cílem je Toskánsko a Florencie. Ta sice v 19. století byla 6 let hlavním městem Itálie, ale její největší sláva spadá do úplně jiného období. Tato toskánská metropole je totiž kolébkou italské renesance. Právě tady za vlády mocného rodu Medičiů pro bohaté mecenáše tvořili Leonardo a Michelangelo. Od průvodkyně Hanky jsem se dozvěděla, že tohle obchodní a bankovní centrum je taky tak trochu matkou moderní francouzské kuchyně. Tak to si radši ještě nechám vysvětlit. Hanka studovala italštinu a je perfekcionistka. Dává si dobrý pozor, aby všechny informace byly přesné a vyčerpávající. Alespoň se vrátím o něco chytřejší. Tenhle zájezd má trochu netradiční začátek. A tak místo do hotelu míříme z letiště přímo do nedaleké Pízy na náměstí zázraků. To opravdu dostálo svému jménu a je na něm nebývalá koncentrace překrásných staveb. Samozřejmě první z nich je slavná šikmá věž. Ta měla být původně největší na světě, ale už v roce 1185 při stavbě 3. patra se jim začala poněkud naklánět. Stavitelé se jí ještě pokusili vyrovnat a tak má uprostřed jakoby zlom a pokračuje pod jiným úhlem. Další památkou je Battiserium, stavba určená ke křtu. Je v ní úžasná akustika a proto se tady pravidelně před půl a před celou zpívá. Zajímavostí je, že od moře má střecha tašky a směrem k městu olověné pláty. Další zajímavostí je dóm s krásnou kazatelnou od Giovanni Pisana. Na mše sem chodil i Galileo a právě houpající se lucerny mu vnukly myšlenku na fyzikální zákon, kterým se řídí kmity kyvadla. Na hřbitově Camposanto pak mimo jiné najdeme řetězy, které ukořistili Janované a později navrátili do Pizy. Pisa byla pořádně rozpálená, takže teď by to chtělo nějaké osvěžení. A to nám nabídla nedaleká pláž. Pisa totiž bývala přístavem. Časem však moře ustoupilo a význam města upadl. Nám ale těch pár kilometrů nezabránilo v příjemné koupeli. Dá se tady koupat od června až do září. A teď už hurá do hotýlku. Leží nedaleko Florencie, hned u nádraží v městečku Signa. Kratičký odpočinek a vzhůru na vlak do Florencie. Florencii založili Římané v roce 59 před naším letopočtem. Okolní úrodnou půdu věnoval vysloužilým vojákům sám Julius Caesar. Jak už jsem se zmiňovala, renesanční perlu z ní vybudovali Medičiové. Její krásu obdivovali aristokraté z celé Evropy a dokonce vznikl i takzvaný Stendalovský syndrom, což je jakési rozechvění ze vší té krásy. Dostojevský tady napsal svůj román Idiot a Sir Lorenz zase milence Lady Chatterleyové.
Vlak nás zavezl přímo ke kostelu Santa Maria Novella. Ten totiž leží přímo proti stejnojmennému nádraží. Poznávací znamení obelisk. V kostele najdeme Giotův kříž a jednotlivé florenské rodiny tady mají speciálně vymalované kaple. Další zastávka Piazzale Michelangelo a překrásný pohled na Florencii. U příležitosti 400 let od narození tady slavnému sochaři a malíři postavili pomník. Původně tady měla být uložena Michelangelova díla, ale nikdy k tomu nedošlo. A teď vzhůru ke kostelu San Miniato. Ten stojí na pahorku, na který vyšplhal arménský voják Postětí. Za tento kousek a samozřejmě pevnou víru byl prohlášen za svatého. Výšlap máme za sebou a teď dolů k Ponte Vecchio. To je ten most s malými krámky, na kterých je přistavěná chodba. Můžete ji znát z románu Inferno od Dana Browna. Původní most byl ještě z římského období, ten dnešní je z roku 1345 a v malých krámcích původně sídlili řezníci. Vrchnosti jaksi nevoněly a tak je Ferdinand I. vyhnal a povolil jenom zlatníky a brusiče drahokamů. Kousek od mostu, přesněji u Nového trhu, se nachází bronzové prasátko. To je kopií původního mramorového antického čuníka. Údajně uchvátilo i Hanse Christiana Andersena. Samozřejmě, kdo ho pohladí po čumáku, splní se mu přání. Já si přála ulehnout do postele a to se mi záhy splnilo. Už je tady druhý den a další slavné náměstí, Piazza della Signoria. Tomu vévodí Michelangelova socha Davida, přesněji její kopie. Originál se nachází v galerii della Accademia. Dále pak socha Neptuna, slavná loďie pánů a palác Vecchio. Ve 14. století po převzetí vlády Cechy zde sídlily městské orgány i volení úředníci. Mimochodem, traduje se, že i Mediciové, kteří později převzali moc, byli původem lékárníci, proto jméno Medici. Dnes se tady nachází Florentská radnice. Hned vedle je slavná galerie Uffizi. Původně moderně postavená kancelářská budova byla postupně přebudována na galerii. Dnes tady najdeme slavné Botticelliho obrazy Zrození Venuše nebo Primavera, tedy jaro, a také Leonardovo Zvěstování Panny Marie.
A protože nám pořádně vyhládlo, chtělo by to něco na zub. A tak baborať, Hankorať. A taky, že poradila. Třeba kde koupit zmrzlinu podle původních florenských receptů. Každá příchuť má své vlastní jméno. Jedna se například jmenuje Bacio. To je polibek. Za 5 € vám zase ve stylovém lahůdkářství, které se jmenuje Osteria, připraví panino. To je taková velká bageta, naplněná vším, o co si řeknete. Prý si tady i sami pečou chleba. Tak a konec krmení a vzhůru na Piazza di Santa Croce. Stojí tady stejnojmenný kostel, který je nazýván Panteonem Florencie. Je tady pohřben Michelangelo, za to Dante Alighieri tady má sice náhrobek, ale pohřben je jinde. Kostel San Lorenzo je zase kostelem rodiny Medičejských. Z jeho druhé strany jsou Medičejské kaple. Ty měl vyzdobit Michelangelo, ale odvedl jenom část práce a přestěhoval se do Říma. Když už jsme zmínili Danteho, tak tady je Casa Dante. Jak nám řekla průvodkyně Hanka, původní rodný dům byl stržen a tento byl postaven přibližně na jeho místě. Dnes je tady Danteho muzeum. Náměstí Piazza della Repubblica vzniklo v době, kdy byla Florencie hlavním městem Itálie. Tehdy strhli starou zástavbu a postavili náměstí s obloukem. Dnes jsou tady příjemné restaurace a hudebníci. A my míříme přímo do duchovního středu města. Ano, to je Piazza del Duomo. Tady stojí katedrála Santa Maria del Fiore se slavnou kupolí. Stavitel Filip Brunelleschi musel vymyslet nové stavební postupy, aby ji postavil. Další raritou je Giotova zvonice, uzdobená svými typickými barvami. 4hranná věž stojí osamoceně hned vedle katedrály a spolu s celým středem města je zapsána na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Campanila, jak se jí říká italsky, má 85 metrů a je zakončená vyhlídkovým ochozem. Samotná bazilika je ve tvaru latinského kříže. Na vnitřní straně jsou hodiny z 15. století. Jedna ručička se pohybuje proti směru dnešních hodin, oběhne jednou za den a půlnoc je na spodní straně ciferníku. V 8hraném batisériu byli pokřtěni všichni slavní, ale i obyčejní Florenťané. I Dante Alighieri, než ho vyhnali. A teď ještě zbývá na tržnici nakoupit místní vyhlášené kožidělné výrobky a zajít na romantickou večeři. No a na závěr bych vám měla vysvětlit, jak je to s tou francouzskou kuchyní. Je zatím podle průvodkyně Hanky samozřejmě žena.
Když se totiž do Francie za svým chotěm Jindřichem Orleánským stěhovala Kateřina Medičejská, vzala si sebou zástup přátel, sloužících a především kuchařů. A tak řada jídel, které Francouzi považují za svůj národní poklad, pochází právě z Florencie. Znáte to? Svět je malý.